Takže dobrý den, lidi. Dneska bych vám chtěl představit SQL injection, což je vlastně v překladu do češtiny SQL injektáž. To je vlastně druh kybernetického útoku na webovou stránku. Funguje to na principu vložení škodlivého skriptu do například přihlašovacího formuláře. Ukážeme si, jak to funguje, plus názornou ukázku. SQL injection vlastně funguje na principu, že máte přihlašovací formulář na nějakým webu, jo, kam se zadává uživatelské jméno plus heslo. A vlastně ten přihlašovací formulář funguje na principu, že když vy odešlete ten formulář s tím vaším uživatelským jménem a heslem, tak ten formulář pošle ty data do databáze toho webu, kde je vlastně v té databázi seznam všech registrovaných uživatelů a všech hesel, který patří k tomu danému uživatelskému jménu. To znamená, že kdybych vlastně tady zadal špatné uživatelské jméno, které není registrované, to znamená, že se nenachází v té databázi, tak by mi to napsalo error, jo? Že prostě nejde přihlásit. To znamená, kdybych zadal špatné heslo a nebylo by to v té databázi, tak by se mi taky zobrazilo error, protože to nebylo nalezeno v té databázi. Pokud bych zadal shodná data, to znamená shodující se přihlašovací jméno s heslem, kdyby se to shodovalo v té databázi, tak by mě to přesměrovalo na stránku, kde mi to oznámilo, byl jste úspěšně přihlášen. A na tomhle principu to vlastně funguje. Ty přihlašovací formuláře. Nyní se podíváme, jak funguje ta SQL injektáž. Vlastně v té databázi je to udělané tak, že tady má vlastně ke každému uživatelskému jménu, tady máme například admin, patří nějaké heslo. Jo? Takhle to tam bývá napsané. A my tím, že tam vložíme ten škodlivý skript, což vlastně můžete vidět zde, a nějaké random heslo, to heslo v podstatě nemusíme znát. Jo? Tady ten skript, který se odešle přes ten formulář do té databáze, tak způsobí to, že vlastně tady máme rovnici 1 se rovná 1. To je prostě zákonitý pravidlo. Jednička se rovná jedničce. Že? Takže vlastně ten skript vlastně najde k tomu uživatelskému jménu admin to správné heslo a jakoby nás to přihlásí. Tím, že tady vlastně vložíme tady ten skript, tak tady dole můžete vidět, jak to tady vlastně je přidaný a teď vám to vlastně jakoby platí a úspěšně nás to přihlásí. Protože 1 se rovná 1, že jo? To je zákonitý pravidlo prostě. Přesto nejde prostě vlak. A vlastně, takže v té databázi nám to k tomu uživatelskému jménu admin dá to heslo a přihlásí nás to. Jo. A momentálně tady mám uživatelský jméno admin, protože v tomto případě bychom se přihlašovali za administrátora. Ale můžete tam použít jakýkoliv uživatelský jméno vlastně. Jo. No a pro ukázku názornou jsem si vlastně našel takovej trapnej web docela. Jmenuje se to Altoro Mutual. Když tak si to můžete najít a otestovat to. Jo. Je to měla by to být nějaký internetový bankovnictví nebo něco takového. Jo. A tady máme vlastně možnost přihlášení do internetového bankovnictví. A tady vlastně vidíte ten formulář. Když dám teď login,
tak nám napíše, že musíme zadat vlastně platný uživatelský jméno. Zkusíme tam napsat nějakou blbost, jo, co prostě nejde, nebo nejde, jo. Teď nám to napíše vlastně, mělo by nám to, teď to vlastně prohledává tu databázi, že jo, a to uživatelské jméno a heslo nebylo v té databázi nalezeno. Takže nám to napíše, že se nezdařilo se přihlásit a to zkusíme znova. Jo. A my teď vlastně uděláme tu fintu, že tam vlastně vložíme třeba to uživatelské jméno admin, abychom se přihlásili jako administrátor tady toho webu. Takže admin. Teď vložím apostrof, nebo takovou čárku, mezera, velký or, mezera, teď apostrof, 1 apostrof, rovná se, teď děláme vlastně tu rovnici, opět apostrof 1, a tady do hesla napíšem třeba nějaký random heslo, třeba 1, 2, 3, 4, 5, jo. To je úplně random, to nemusí být, můžeme tam prostě napsat klidně tohleto, jo. To vlastně, tohle vůbec nemusí být vyplněný, jo. Můžete podle mě klidně nechat i prázdný. Důležitý je pro nás tady ten skript, co je nahoře. A teď, když dáme login, tak jsme se úspěšně přihlásili jako administrátor. A tady vlastně, když to přeložíme, tak jsme se vlastně nabourali do jeho účtu. Jo? To je tím, že ten web má špatný zabezpečení a umožňuje tohle vlastně umožňuje to vlastně tenhle způsob proniknutí do cizího účtu bez toho, aniž bychom znali heslo. Nedoporučuji si vytvářet účty na zvlášť bankovní účty nebo nějaký prostě takovýhle podobné účty na webech, který nemají dobrý zabezpečení. To je fakt nebezpečný, protože jestliže jsem byl já schopen, nebo kdokoliv jiný je schopen takhle jednoduše se dostat do cizího účtu, jo, pomocí SQL injektáže, tak ten web opravdu není bezpečný, jo. Nemá to dobrý zabezpečení, nevytvářejte si účty na takovýchhle webech. Teď tady vidíte, že se můžu odhlásit a jsem zpět na domovské stránce a už opět jsem na tom přihlašovacím formuláři, jo. Takže to bylo vlastně všechno k SQL injection. Jsem rád, že jste to dokoukali až do konce. Jsem rád, pokud jste se tak něco nového naučili a doufám, že jste aspoň trochu pochopili, o co se jedná, pokud to teda už nevíte. Pokud to víte, tak vás chválím, že jako to víte. No a to je všechno. Čau.